Vážený pane profesore, milí spolužáci, připravila jsem si pro vás 9. maturitní otázku, která se týká proměn Habsburské monarchie z roku 1804, a to konkrétní první část, náboženské a politické otázky do definitivního řešení v roce 1627. V roku 1526 umírá Ludvík Jagiellonský a Ferdinand I. Habsburský je zvolen králem v Českém království. Byl to manžel Anny Jagiellonské, která byla sestra Ludvíka Jagiellonského. Ferdinandovo dědičné právo uznal české stavy kvůli zoufalému stavu státní pokladny. Ferdinand slibuje, že bude respektovat specifika českých zemí, jako je svoboda českých stavů, a přenese své sídlo do Prahy. 24. února 1527 byl korunován českým králem, ale ze svých slibů nakonec nesplnil vůbec nic. Za vlády Ferdinanda I. došlo k přesunutí úřadu do Vídně, omezení moci stavů, začíná se vymezovat proti protestantství. V českých zemích existovalo dvojí náboženství, a to katolické a protestantské, a napětí mezi nimi rostlo. Habsburkové a také Ferdinand byli katolíci. Roku 1546 až 1547 dochází ke šmalkalské válce v Německu, kde zde bojují protestanté neboli Šmalkalská unie proti katolické lize a tím napětí v Evropě roste. Císař Karel IV. chtěl vyřešit vojensky náboženské spory a chtěl pomoct po bratrovi Ferdinandovi. Ale česká šlechta mu odmítla poslat zemskou pohotovost neboli vojáky na válku proti protestantům, jelikož oni sami byli protestanti. Jenže i přes nesouhlas stavů Ferdinand zemskou pohotovost svolá a tím roku 1547 dochází k prvnímu stavovskému povstání, kdy stavy ve Slezsku a na Moravě odmítnou vybírat daně. Chtějí zvýšit moc stavů a sesadit krále. Povstání bylo neúspěšné a zvítězil Ferdinand, který omezil samosprávu měst, zabavil měšťanům pozemky, popravoval měšťany a rytíře a zakázal nepřátelskou propagandu vůči králi. Dále vládl Maxmilián II., který byl nevýznamný král, ale za jeho vlády vznikl nový dokument Česká konfese a ta byla předložena českými stavy na zemském sněmu v roce 1575. Měla v ní být ukotvena možnost vyznávat luteránský směr protestantismu a Maxmilián II. Slíbil, že českou konfesi podepíše, výměnou za to, když české stavy přijmou jeho syna Rudolfa II. Za svého krále a budou jej respektovat. Maxmilián ale nic nakonec nepodepsal, ale českou konfesi dodržoval a tak dále vládl Rudolf II., který byl vychován na španělském dvoře a byl to také katolík. Pokračuje v politice Maxmiliána II. A vydává tzv. Rudolfův majestát, což je dokument, který zaručuje svobodu náboženského vyznání konšičů. Rudolf vydává tento dokument výměnou za to, že její stavy budou podporovat ve sporu s bratrem Matyášem, který se stal králem v Uhrách, Rakousku a na Moravě. Rudolf byl císařem a věrné mu zda i Čechy, Slezsko a Lužice. Rudolfova moc byla postupně oklešťována a nakonec byl donucen k abdikaci. Do své smrti roku 1612 zůstal formálně císařem Svaté říše římské. Po Rudolfovi vládl Matyáš II., který přesídlil zase zpět do Vídně, posiloval katolickou víru a porušoval Rudolfův majestát. A díky tomu jsou české stavy nespokojené. Roku 1617 Matyáš přesvědčuje české stavy, aby zvolili králem jeho bratrance Ferdinanda Štýrského. Ten se tedy stává králem Ferdinandem II. Roku 1618 dochází k třetí pražské defenestraci, kdy nekatoličtí šlechtici vyhodí z oken Pražského hradu místodržitele, a to se stává začátkem 30leté války. Roku 1618
a 1620 je druhý stavovský odboj neboli České stavovské povstání. A stavy si volí 30 direktorů, jejíž vláda nahradila dosavadní vládu 5 míst držících. 30letá válka je vyvrcholením sporu mezi protestanty a katolíky. I české země mají podporu z protestantských zemí, například příchod Fridricha Falckého, švagra anglického krále, když šlechta svrhla Ferdinanda II. Z trůnu a zvolila si Fridricha Palackého českým králem, také přezdívaný jako Zimní král. V roku 1620 došlo k bitvě na Bílé hoře, kde šlo o totální prohru českých stavů. Byla to bitva, kde se střetly armáda českých stavů s armádou katolickou, což byla armáda katolické ligy a armáda císaře svaté říše římské. Důsledky této bitvy jsou rekatolizace českých zemí, poprava 27 českých pánů, jako je Jan Jesenius neboli Krištof Haran z Polžic a Bezdružic. V roce 1627 bylo vydáno obnovené zřízení zemské, základní soubor zákonů pro české země. Obsahovalo například, že čeština je znovu zrovnoprávněna s němčinou, katolická církev má první místo na zemském sněmu a česká koruna vyhlášena za dědičnou. Tohle je vše, děkuji za pozornost a omlouvám se za případné překlepy.